i tady opičáci. No, už jsme pana snídaně. Co to budeme mít dneska na oběd, Veru? Zapečené francouzské brambory s masíčkem. Jsi objevila pečenku, co? Jaká vychytávečka to je. Moje žranice. Ty uděláš to. Co máme dneska v plánu, Veru? Jaký je plán? Dopít kafičko, že? Dopít kafičko. Na číslo jedna. A jelikož nám počasí přeje, tak se půjdeme podívat do města, do Aleslundu. Pak uvidíme fjord, Geranger fjord. Jo, půjdeme do Gerangeru. Geranger. Na fjord. Geranger. Jo. To je jeden z nejznámějších? Ne, ještě ne, tady ještě jeden nějaký. Jo. No, je to něco podobného jako v předešlém videu, takže jestli jste neviděli, určitě mrkněte na video, na naše předešlé video. Vlastně jsme se byli podívat na ty trolí stezce a to je v podstatě fjord bez vody, ale že jo. Proběhneme Aleslund, to bude asi jako rychlý relativně, to máme teďka dopoledne, pak zajedeme do Gerangeru. Dneska to bude zase hodně o cestování, ale uvidíme i jasně hodně pěkných míst, takže se těším. Co tady není o cestování? No. Tady všichni cestují, tady stojí obytka, ráno si dá kavčo, snídu a jede běží dále. Jede se, no. A večer najíždějí na ty parkoviště zhruba tak kolem 6, 7 i 8. Jo, viděli jsme i v 9, že? Ono tady tak, dlouho světlo. No, tak. Tady v 10:30 si jdete lehnout, to je pořád světlo. Víš, to by mě zajímalo, jak no. Ostatní, jak vůbec ty trasy plánujou. Jestli vždycky ze dne na den, nebo to máte naplánovaný jako dopředu, a nebo to vůbec neřešíte a prostě jedete a když vidíte parkoviště, tak zaparkujete. Jo. Mě by ještě zajímala jiná věc, když jsme tady u těch otázek na vás, jo, přátelé. Jako jestli to taky ženete jako blázni, protože my se furt jako hledáme hodně, nevíme jak na to. Ten Španělsko bylo hodně o pohodě, pomalý cestování, jednou za týden změna místa. Řecko bylo rychlejší a tohle to je úplný fičák, prostě to je jak pendolino, tady víš, pendolino zase taky fičák. Ale já si myslím, že to je tím, že prostě jsme byli v těch kempech, že máš takovou jako kempovou náladu, že tam prostě ty 2-3 dny chceš být. Na parkovišti asi nechceš trávit 2-3 dny. No. Ale to je to, co nevíme, to, co se snažíme jako nějak najít a možná nám třeba poradíte. To je pecka, přátelé, to je nádherný, ne? To vypadá jak norský Benátky, tady tohle. Tohle je Aleslund za náma a je to prostě nádherný. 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 Obří parníky tady, nebo obří ty zaoceánský lodě a prostě týhle městečko na takových mini ostrůvkách. Krásný, že? Člověk se nemůže vynadívat, musíme pořád na to koukat. Je to super. To je pecka. Tady kam přijedete, tak vám normálně úplně padá čelist, prostě jak to vypadá, že Veru? Jo, je to boží. Prostě, to je prostě nevídaný. A tady je ten fjord, přátelé. Až takhle dozadu a vzadu hory. Není to nádherný? My asi nejsme vidět, ale přátelé, tady mají takovouhle krásnou restauraci, ze který máte výhled na ten Aleslund. A prostě, tak jsme nemohli odolat. Ranní kávička, dortiček, děti, ty, donátky, že? Kuba ten to tam poslal. No a výhledy. Byl fajn výletíček, že? Dobrý, že? Ten výhled, ne? Když se tam prostě sedneš, dáš si kafičko s dortičkem. Tak hele, Veru, jedeme. Jo, dneska nás čeká fakt jako hodně cestování a jedeme do Geiranger. 2,5 hodiny a čeká nás jeden trajekt, tak uvidíme, no. Vám, že budeme mít kliku na počasí, aby jsme viděli pěkně fjord.
peru a nějaký dobrutky taky, jo? Nejenom, že mlíko a to, ale kup nám něco dobrýho taky, jo? Jako co? Nevím, něco překvap, něco dobrýho. No ne, bombony, ne? Něco dobrýho prostě. Jako zastavit si takhle u supermarketu velkýho zvaném, tak to je asi jako největší benefit. O jeden z největších benefitů, co se mě fakt líbí na dodávce oproti karavanu. Přes karavanem to vždycky bylo jako nervy, že tam prostě bude místo a tak podobně. Ale tady prostě zvaném nemusíte vůbec přemýšlet, jo ne, prostě tam jedete a to je jako fakt dobrý. Ta možnost prostě zajet kamkoliv bez nervů, fakt dobrý. Co pak děláte, opičky? Koukáte? Je to dobrý? Líbí se vám víc karaván, anebo se vám líbí víc dodávka? Kobytňa. Dodávka? Kobytňa. Mně se líbí obě dvě. Obě dvě? Mm-hmm. Tak jo. Pokud by vás zajímalo, jak se v Norsku nakupuje, tak tady vlastně po celém Norsku jsou rozesetý takovýhle obrovský prostě nákupní jako střediska nebo areály, kde jsou prostě takovýhle velký obchody a jsou vlastně všude tady dokola. Takhle. Je to vždycky jako za městem někde, je to daleko, není to typicky jako úplně hnedka blízko města, ale bývá to prostě jedete a najednou je takovýhle obří areál, kde prostě se nakupuje. A ve městech jsou takový menší obchody, ale ty městečka jsou tady dost malý, takže prostě tohle je vždycky bokem a skoro u každého obchodu najdete nějaký dobíjecí stanice. Co to neseš? Tohle koupeme co dobrýho. Za nákupičky, tak to je jaká škoda. 300 páde? To je tak 900 zhruba necelých, ne? Ale jak bys porovnala jako český obchod a ten norský? Jak se tam nakupuje? Hele, asi bych řekla stejný. Mohl mají jako dobrý výběr všeho, ale tak není to extra velký obchod. Asortiment? A ty značky jsou stejné jako v Čechách? Nebo ne, mají... ne to vůbec. Jediné, co jsem tam viděla stejný, tak byla Philadelphia, takový ten mazací sír. Jo. Ale jinak... Jinak mají všechno stejný. Svý, jo? Všechny svý značky. Ale jako výběr hezky. Jo? Mají to přehledný, nemám jako s tím problém. Masičko krásný, rybičky. Jo? Ale všechno jako balený, tady nebylo nic čerstvého. Jo, tak on je to malý obchod, relativně. No. Ale hezky, jakože kdybych tam nemusela tak běžet, jakože nic času prostě ne. Tak si to trošičku víc užiješ, tak si to jako víc užiju. Takhle to bylo takový šup, co kde vidím, koupím a běžím. Čas na oběd. A kde jinde zastavit, než na parkovišti u takovýhle hezkýho fjordu. Přátelé, tady kdekoliv zastavíte, tak je to vždycky pecka. Fakt krásný. A na tenhle ten nápad jsme teda neměli jenom my, ale je tady spousta dalších jako lidí. Vaří se tady venku na vařičích. Co říkáš na vaření s takovýmhle výhledem? Super, ne? Paráda, že? No. Tahle z toho Veru vidí, když vaří. Vy pak přeď, jo? Já půjdu na kamínku. Hříbek nebo? Co jste to našli? Houbu. Já nevím, jestli je to hříbek. Ježkovi oči, to je taková slizka, co? Hele. A je to hříbek? Co já nevím, co to je. Hele, počkej. A teď to je. Počkej, nešahy. Je na ní nešahy. Je jedla? Jo, to já nevím, kočičko. To jsou dvě? Pojď, ale jaká je slizká normálně. Dá se jíst? Zeptáme se maminy, pojďte. To tu dáš mi? No, donesí mamině. Taková zvláštní houba, že, Veru? Co ale myslíš? Ale to podle mě jako hříbek. No, ale je takový zajímavý, že má dole takovou tu a je úplně slizký, úplně se leskne. Ale v Norsku jsou hříby. Jsou, no. Jo, ale ty jste našli hříbeč. Myslíš, že to sníme? Co je to super jako jedovatý? Já nevím. Musíme se kouknout nějaký encyklopedy. Jo.
Co pak? Trošku zima. Chytřičky. Co blbne, že léto. Jo, jasně. Co je to tady? Hledáš v tom šuplíčku? Rodiče se jdou koukat na trajek a děti už tady šacují šuplíky. Takže řekl bych, že zakládáme novou tradici naši. Ujíždí nám trajekty před nosem. A tady to špendluje, to je dobrý. Jo, jo. Ale tady je to malá vzdálenost, tady jenom vidíte na druhou stranu. Tady to může mít tak kolik? Kilometr? Takže tady to pendluje jeden za druhým, takže nebudeme čekat dlouho. Vypadá to, že asi za 9 minut je další, že už ho vidíme, jak přijíždí. Jo. Zvedá se mu čílko. A jedem. Juli, co to je? Co jsi to nakreslila? Já nakreslila tátu a tady je Kubiťák, to je jeho mikina. Tady je Kubiťák Eliška 2. A ukaž mi ten obrázek pořádně na kameru. No jo, no jo, celé já. Tak set. Podívejte se na to, Kubo, vidíš to? Pojď se, to je velký žralok, my jsme ve velkým žralokovi. Že bys tam asi neprojel, víš? A nahoru? Nahoru právě blbý se myslím tady. Tak co na to říkáš? Tady to je vyhlídka, to je úplně skvělá. To je vyhlídka, co? Wow, přátelé, vidí tam ten vodopád? To je neskutečný, tady je to nádherný. A dole? Tady jsou normálně takhle malý lodičky, které nejdou ani vidět. Já si myslím, že to na videu možná ani nepůjde dobře vidět. Jenom vidíte ty malé stopy. Až takhle hrozně jsme vysoko. Neskutečný. Padle velká loď, tady vypadá jako úplná hračka. Jako měli jsme vážně kliku, že jsme tady, když svítí sluníčko a je jenom trošku pod mrakem. Ale je to tady nádherný, přátelé. Jako tohle je Norsko, kvůli kterému jsme tady jeli. To je super, super. Prostě nevíte, co na to máte ani říct, ne? A vzadu tam je nějaká obří výletní loď. Tak parkuje v Geringeru. No, parkuje. Kotví v Geringeru. To je super. Neuvěřitelný. Tohle je zatím nejhezčí z míst, co jsme asi viděli, ne? Myslíš? Mm-hmm. Asi jo, no. A to mi to říkáme, ale pořád všichni. Ne, my jsme zatím tady v Norsku. Jo. Tam se líbí všude, že? Ale my jezdíme fakt na pěkný místa. Máme hlavně hrozný štěstí, jako jo. Po cestě nám prší, úplně šílený. Úplně a pak přijede sem a tyho sluníčko, jako jo. Jo, úplný masakr, prostě slejvák, že? Ani nejde vidět ven. No. Přijedeme tady a tady nádherně. Jsme fakt klikaři, přátelé. Že prostě, a můžeme to i natočit pro vás, abyste to viděli, no, jak jasně, tady vypadá. To je jasně, to je dokonalý. Super. Já se nemůžu přestat úplně culit, ne? Mě už toho bolí úplně za ušima, jako. Ale tady je to prostě fakt krásný. Peru, máme nějaký proštěstí, mincičky? Tohle tak půjdeme. Hele, tak třeba slupka od banánu taky funguje. Koukám, že tam nějaký jsou. Tak pojďte, šup. Rychle přeběhnout přes cestu.
Dovedete si představit lepší místo na pauzu než auto here? Fjord here. To je pecka. Tak to je ten, to dole je vlastně město Geringer, tuším? Geringer se to myslím vyslovuje, doufám, že to vyslovuju správně. Na druhé straně, na tom kopci, jsme byli, to byl ten první výhled, kde jsme byli. Celý jsme to sjeli dolů a teďka jsme to vjeli celý zase zpátky nahoru tady z téhle strany a pokračujeme dál k jezeru, kde dneska budeme spát. Ale tady, tady teďka dáme sváču, Veru vaří kafe a prostě malinko tady zakempíme, ne Veru? Dáme si tady malou svačinku. A jinak po cestě jsme viděli, tam je vzadu jeden kemp, tady ve městě druhý kemp. Obecně v Norsku je kemp na úplně každém rohu, ale některé kempy jsou fakt super. A tyhle jsou teda jako extra, jako premium, podle mě. Jsou krásný, krásný. A vůbec jako ty norský kempy jsou moc pěkný, zejména právě jako s ohledem na to, kde jsou. Nemůžeme posoudit, jak jsou vybavený, protože tam nejezdíme, ale jsou na moc pěkných místech a je to typicky udělaný tak, že prostě těma autama stojíte přímo na břehu nějakého fjordu nebo na nějaký řeky, něco takového jezera. Fakt pěkný. Svačinka, jo? No, kafičko s výhledem. Kafičko s výhledem. A turisti nám všichni koukají do toho, co bude mít dobrýho. Přátelé, teďka tady přijeli normálně 4 autobusy plný turistů. My tady zrovna vaříme kafe. Přímo výhledu vlastně do toho fjordu. A všichni mají jako z toho takovou zábavu, ne? Koukají, že my tady vaříme kafe a oni tady koukají na fjord. No jo, no. Prostě. Proč ne? Jde pořád dohadování, mě moc nebaví. To zní jako rodinný drama tady nějaký? Zlobivý děti? Naše děti jsou zloby. Zloby. Jo. Přátelé, tak kafičko bylo, buchtička byla, kterou jsme upekli tady v autě. Hele, vůbec se nám tady odsaď nechce. Prostě asi chápete, že když parkujete a máte přímo před vanem tady tohle, tak prostě se vám nikam nechce, ale musíme jít a máme vyhlídnutý hezký místo. Doufám, že tam bude místo na zaparkování. Mělo by to být u nějakého jezera, má to pěkný hodnocení. Dáme špendlík určitě, kdyby jsme nedali špendlík, tak mějte vědět dolů do komentářů. Jestli jste někdy chtěli vědět, kde začíná duha, tak je to v Norsku, tady v tomhle jezeře. Normálně, ono to na té kameře asi není vidět, ale prostě přímo v tom jezeře začíná duha. To jsem ještě nikdy neviděl. Fakt, že jo. Jinak v místě, kde začíná duha, nebo možná končí, tak tady taky byl můj plán, že bychom zakotvili na dnešní noc. Ale Veru se nějak jako netváří na to nadšeně. Že prej je to tady takový jako moc opuštěný a zároveň je to hodně, hodně vysoko v horách. Že teďka je tady aktuálně asi 6 stupňů. V noci tady mají být 3-4. Což jako nevadí, vytopíme, ale prostě bude tady zima. Tak nevím, no. Bude muset zasedat zase rodinná rada. Na to potáhneme malinko dolů někde a nebo zůstaneme tady, no, uvidíme, na čem se shodneme. Tak to jdeme asi prodiskutovat.
Ale jako tady je to moc pěkný teda, hezký místo, hezký jezírko s duhou. No, co znamená možná? Jdem to zjistit. Tak co, mámo? Děti jsou venku. Chci lehnout. Chceš si lehnout? Může zasednout rodinná rada a jdem vymyslet, kde spíme dneska. Tak Pavli, tady jsi chtěl spát, ale všichni jdou pryč. No právě, no. Hele, tam jsou ty Češi s tím karavandou. Zahráva, Češi. Karavanem. Rodinná rada zasedala, rozhodla, že zůstáváme, že? No, riskneme to. Prostě to zvládneme. Bez internetu. Zítra nevíme, co budeme dělat. Jo, my plánujeme jako ze dne na den. Vždycky večer. Tak trošku jako nepříjemný je, že tady prostě není vůbec žádný signál. Ani jako na telefon, ani internet, vůbec žádný. Takže zítra bude muset ráno se někam posunout a vymyslet to tak nějak jako po paměti. A já zůstanu tady, už se nám nikam nechce. Pozdě hodin, je kolik? 6 hodin nějak, ne? 6 je, no. 6, tak uvaříme večeru a... To už se vaří. To je dobrý, že ji máme aspoň připravenou. Pečenka už peče, tak budou zapečený brambory dneska s masem. Dneska bude takový nášup. Se pořádně se napcháme pupky a zítra vyrazíme, že? No, tak dneska večer tady. Tak už jsme, přátelé, zjistili, kde to vlastně jsme a jak jsme vysoko. Protože tady to vypadá, že jsme tak aspoň v 3000, ne? A ve skutečnosti jsme v 1050 metrech, což není nějako extra vejška, ale tak... Ale jako, zima je tady solidní. Vyjeli jsme to od moře hnedka jako sem, že během pár minut v podstatě, takže ono těch 1000 metrů jsme udělali hnedka. Zima jak čert, je tady teďka tak 5 stupňů, něco takového. A jsme u Djupavas, nějakého jezera ledovcového. Já vám to určitě správný název hodím do videa a nějaký link, asi nějaký špendlik. No a zajímavá příroda tady, že? To je takový jako hodně, jak je to Norsko, takový hodně jako zelený a takový jako pěkný, tak tady je to takový jako drsný, kamenitý. Ale to je hezký. Ale jako taky hezký, no. Je to taky jako příjemný, prostě taková změna, zajímavá. Jako je vidět, že to je prostě fakt, že tady bude zima. Jako v zimě to tady bude teda jako asi masakr. A to bude i nesízný zimě, Pavle. Jo, je to možný. Přece jenom tady, jako, jak jsme se šplhali nahoru. No. Nebo dolů, to vlastně neumím dobře představit. Jako bude tady určitě masakr. A teďka je to tady fajn, no, je to tady hezký. Tak jdem spát, jdem spát. A pro příště by to asi chtělo možná i teplejší jako oblečení, teplejší bundy, ne? Jo. Jako takový ty podzimní, takový ty vatovky by se hodily a na to něco nepromokavého. Jako, má je tady lidi, ne? Jako Norsko je úplně určitě taková jako třísezónní v podstatě destinace, kde potřebujete mít jarní, letní i podzimní oblečení, protože prostě v Oslu může být na kraťasy a tílko. A pak tady přijedete, že do nějakého parku a budete tady fakt jakože na čepici, rukavice a prostě takovou jako podzimní bundu s nějakou flísovkou pod tím, no. Ale já si myslím, že jako těch kraťásků moc neužijete. Asi ne. Takže když vezmete jedny dvoje, tak bohatě stačí. Jo. Spíš to teplejší. Jo, to jo.